První etapu bych pracovně nazval z Debrecínu do Segedínu. Já jsem včera našel řezníka a koupil jsem si jak čabaj klobás, tak ďulaj klobás. Ďulaj. A jako jsou fakt dost dobrý. Tak vlastně Dunaj dělí Maďarsko na třetiny. Že jo? V podstatě, že východní, západní, severní část. Že se opravdu dá dojet za jeden den lokálkama, všema možnýma, prostě zapadákovama. Z Debrecenu do Kaposváru. Ale popravdě řečeno, nedělejte to. Je to úplná píčovina. Přátelé, já vám přeju dobrých 7:30 ráno. To zní skvěle, že se nemusel vstávat v 6. Dobrých 7:30 ráno z Kaposváru, z náměstí. Hele, krásný den. Včera v noci přišla bouřka jako docela dost ostrá. Ale zase to bylo dobrý, protože jak jo, ona byla asi kolem 1:00 ráno. Takže vlastně vyhnala všechny ty opilce a tak jako tady z okolí. A byl skvělý klid. No, teďka od rána tady křesťani něco provádějí v kostele. No je vlastně neděle. No. Ale já musím najít nádraží, teda najít, já vím kde je, že půjdu rovně a tak. Dneska zbývá poslední etapa, to znamená, že se musím dostat do Budapešti. Kudy pojedu, jak pojedu a tak, to si řekneme za chvilku. Jinak toho, já vždycky tak jsem si pochvaloval, jak je to Maďarsko uklizený. To, co vidíte tady, to jsou pozůstatky té bouřky, jo? Včera večer to tady bylo jako naprosto, jo, prostě krásně uklizený, naklizený. Co? Dobře to tady ulámaný větve. Hustý, hustý. Ona ta bouřka měla přijít až jako těsně nad ránem, ale přišla no, kolem půl, nebo prostě v 1:00 ráno. No. Přátelé, hele, komplikace. Evidentně ta bouřka byla o trošičku větší, než jsem si myslel. Což ale znamená, že mám docela strach, aby nebyly to popadaný stromy přes trať. Bych taky mohl dojet akorát tak, víte kam. No přátelé, takže to změna plánu. Původně jsem měl jet tam 8:45. Děkyněž. Což je, že jo, město na hranicích s Chorvatskem a podél hranic to tahnout nahoru do Szombathely, Šoproň, Győr, Budapešť. Jenže mě by už fakt jeblo z toho, kdybych musel koukat dalších x hodin prostě na tu samou krajinu. Jinými slovy, já pojedu těch 8:17. To sice jede do Győru, ale já s tím do Győru nepojedu. Já potřebuju změnu, takže já jedu na Balaton. Ale už sem jede. Helikony Interregio. Já to všechny ty lidi chtějí nacpat do tady tý malý tý, jo? No. To si věřej, chlapci, to si věřej. Tak dobrá zpráva, odjíždíme přesně na minutu. Oni hlásili nejdřív to zpoždění nějakých 17 minut a pak to postupně stahovali. Že vlastně každou minutu se tam měnil ten informační ten na té cedule. Nakonec to přijelo asi se 4 minutama zpoždění a protože to tady 4 hodiny čekalo, tak vyměnili posádku rychlejc. A odjíždíme naprosto v klidu. Mně se nechce zabírat jako druhou stranu do interiéru vlaku, protože ten vlak je docela předspaný. No, naštěstí jsem urval sedačku. Hele, necelý 2 hodiny. A budeme u vody, doufejme, pokud fakt nebudou popadaný ty stromy někde. Mě to vyděsilo, to, co jsem viděl v tom centru docela. No a za oknem tradiční Maďarsko zase. To asi už chápete, že jako třetí den tohle v kuse bych nedal. No a teďka jsme zastavili někde v polích. A jak sedím úplně vpředu, že jo, tak jak já nevím, kousek ode mě už je ten Fíra. A teďka bylo slyšet, že mu tam zařval nějaký alarm a okamžitě šel na brzdy.
takže buď jsme dojeli, nebo fakt nevím. A tak to, tohle je jednokolejná trať, tak jako snad tady mají vychytaný ty křižování nebo tohle. Nevím, co to bylo, ale každopádně jako znělo to strašidelně. Dobrá, takže po pár minutách zahoukal a jedeme dál. Hele, a zase. Nevím, co se děje, ale furt mu tam něco ječí. Něco mě říká, že tahle cesta bude ještě jako dobrodružná a budu se radovat, jestli dorazím do cíle. Malá nočná bůrka prhrmela v nás, z farebnej dmy na mňa žmurka, sto neonových hriaz. Malá nočná búrka, po nej čudný mraz, zbierka voskou pretrhnutá, v aute len tvoj pláč. Dobrá zpráva. Jsme u Balatonu, ale ještě ne tam, kde jsem potřeboval. Tohle je Fonio. Tady budeme, tak já nevím. Ať nekecám. 10 minut čekat. Jinak Balaton je za mnou, já vám ho ještě neukážu, já vám ho ukážu až později. Vážení přátelé, vítejte v Kest Hey. A já si tady dávám 2 hodiny pauzu, jinak se z toho cestování už vážně poseru. Jdu k vodě. Se jdeme podívat, kde jsme. Mapa města. Jo, já jsem tady a musím se dostat sem. Je poměrně jednoduchý. Tak jdem. Hele, teda sotva jsem vylez, tak se zatáhlo. Celou dobu pařák, vole, celou dobu pařák. Teď se zatáhne. Hele, tady je dneska nějaký ty vole běžecký závod. Málně mají vyznačenou trasu, všechno. Já si myslím, že tohle by se strašně líbilo Radarovi, on hrozně rád běhá. No. Ale on je to klikatý, takže mě zajímalo, jako jestli jim tady postavili bludiště a mají tam orientační běh. Nebo jestli opravdu jako to je nějaký... Je to přijde divný. Hele, tady to vypadá tak jako správně plážově. To něco mezi Costa Brava a Matějskou poutí. Si budu muset dát bacha, aby mě nepřijeli pumpičkáři. Jo, počkej, to je motorkář, to není pumpičkář. Má elektrokolo. Já jsem tak rád, že konečně vidím něco jiného, že nemusím koukat do těchto pitomých polí, kde jako bylo přesně obilí, zelenina, nebo jak se to jmenovalo, tu další kukuřice. A teďka se to střídalo, vole, třeba 500krát. Tady chodíme, tady je restaurace, hele. Jaký to? Pizzeria. Tyjo. Mám radost, něco takového jsem potřeboval. Aha, tamhle ta fronta, to jsou lísky na pláž, prosím, pěkně. Tohle je taková jako balatonská náplavka, už jsem to pochopil.
Já už jen co mě to připomíná, takhle vypadá Hangzhou. U cíhu západního jezera. Až na to, že je tam asi tak jako milion lidí. No milion ne, tak 750 000. Zas nekecám, mě dnes. Nepíšou diváci, že mystifikuju. Hele, není to pěkný, je to pěkný. Já si tady na chvilku sednu a budu pozorovat ptáčky. Přátelé, Maďarsko, Balaton. Hele, není to paráda? Sluníčko, voda, zvířátka, pumpičkáři, jo. Modrá obloha. Další zvířátka, tamhle lodičky nějaký, vole. Tamhle to nevím, co je. Já jsem spokojený. Přátelé, proč jsem vlastně, já nevím, co to bylo v pátek, proč jsem nejel sem. Se tady mohl natáhnout někde to na lehátko. Nedělat nic. Vy byste to přežili bez těch videí. Kolik je? 10:34, no. Hele, rád bych řekl, že tady bude celý den veget, ale ono, mě to jede ve 12 dál. Protože já vás fakt jako nechci připravit, aspoň to. Jako ty prdelákovi u hranic vám neukážu, ale tak jako ukážu vám aspoň Sombad Hey. A zkusím vám ukázat i Šoproň a Děr a Komárom a Tata Báňa a Budapešť Kelety. Hele, jako je to tu pěkný to, ale ty cyklisti už mě fakt začínají vadit. Já nechápu, proč jako pro pumpičkáře, že jim nepostaví, já nevím, nějaký druhý Balaton někde, jo? Prostě to je v Antarktidě nebo tak. Kdyby neobtěžovali ostatní prostě hlukem, zápachem a tím, že jezdí po chodníkách a nevyhejbají se. Hele, já myslel, že na tom konci mola bude něco zajímavého a tam nebylo zajímavého nic. A jako není to špatný. Jenom prostě trošičku divný je, ono to má vyloženě jako přímořskou atmosféru. My jsme vlastně u jezera, ale tady s nějakým rákosým orobincem, vole, a tady kachny se nimrají v bahně. A já jsem to čekal, že to bude prostě ten takový bahňák. A no je ta voda poměrně jako modrá, jo? Že není jako hnusně. Asi bude špinavá, ale jako není jako vyloženě hnusná na pohled. Koupil jsem si tady hot doga. Já jsem lehce rozladěný. Ten hot dog je skvělej, že jo, ale tohle. Ale tady byla langošárna a ta langošárna by je zavřena. Já totiž je podezřívám, že jim prostě pumpičkáři, vole, všechny ty langoše sežrali. Takže museli zavřít a já místo langoše tady jim to hot dogy. Dobrý, hele, nastal čas vrátit se pomalu na nádraží. Já jsem se šel zblízka podívat na ten běžecký závod. Hele, to ale makaj všichni, dřou jako dobrý. Já bych tímto chtěl pozdravit svého kamaráda Adama. Můj kamarád Adam je o něco starší než já, o něco plešatější a takový jako zavalitější. A celkem logicky tak dostal krizi středního věku. Takže je teďka na Havaji a včera uběhnul svůj první Ironman. Takže ho tímto zdravím a myslím si, že bych na starý kolena takovýhle kraviny dělat neměl. Jo, ale nějak jako smekám, jako Ironman už je dobrý sportovní výkon. Tohle je dobrý, hele, člověk si tady tak sedí, kochá se a teďka z ničeho nic prostě přijede Sergej, tyvo. Hrozná hajtra. Hele, má ono to ještě ty původní motory? To je nějaký ten diesel dvojtak původně z britský ponorky, ne? Nebo z čeho? Je vidět okýnkem do strojovny, něco takového to tam je. Bych se nedivil, kdyby to střílelo torpéda tohle. Ale poslouchejte ten zvuk. Ne, prostě kus železa tohle. Ale tam už na ceduli je vypsaný můj vlak. Příjezd 12.11 z Kapošváru, odjezd 12.12 do Děru. Ale že já budu vystupovat tamhle v Celdomelku. A nemá zpoždění.
Takže buď za chvíli tam, buď jsem se teďka rouhal, a za chvíli tam napálej 30 minut zpoždění. Tak, jdem, hurá se vstříc Celneku. Taká hodina 20, za hodinu 20 tam bude na přestup jenom 10 minut, ale já tak nějak doufám, že tam na sebe ty vlaky počkají. Jestli ne, tak to bude blbý, protože to podle mě neuvidíte Sombadheje, neuvidíte ani to, ale Šoproň. Ale mně už je to jedno. Já jsem tak jako nějak jako vyzenovaný. Takže to je spíš pro vás, buď budete mít smůlu nebo ne. Takže teď se budete strachovat vy. Hele, jako je, ono je vidět, že kolem toho Balatonu tady jsou prostě neskutečný prachy. Ale mně se líbí, že to je dělaný, jo, ne jako tak jako opulentně balkánsky, ale tak má to takový trošku jako relativně, no dobře, jsem to možná přechválil, relativně i vkus. Jo. Prostě. No, že to je zase jako příjemný prostě na koukání, to je tu pumpičkáři tady zase. Jo, ale není to tak, že by tady prostě si někdo postavil prostě haciendu totální a člověk by na to koukal, říká jako what the fuck. No a tamhle ještě furt hele pláže a pikniky a to. Já už to zabírat nebudu, mě už to nebaví a hlavně my zahneme za chvíli pryč. Mě fakt víc než ten Balaton baví zabírat ty baráky, na, jo, prostě s tím výhledem, tu a to bude dobrý. Taková trošku jako francouzská riviéra, no. Maďarská riviéra, tak. Takhle by se to umělo říkat. No, tady už to jde do takového podnikatelského baroka. Zase jako absolutně to neuráží, jo. Jako dokážu si představit, že kdybych třeba, já nevím, do Rumunska tam zapíral nějaký podobný stavby, že by to byl větší Mordor. Já jsem si z nějakého důvodu to splet trošku Balaton, ty vole, s Aralským jezerem. Já si myslím, že tady to taky jako Maďarům vysychá. Že tady budou prostě jako ty opuštěný lodě a tohle. Ale evidentně to nevysychá. Tady je to mělký, říkají, dobří lidé. Ale jako myslím si, že nehrozí, jako kdyby přešli o 30 km prostě vodní plochy tamhle někde. Já bych vám něco ukazoval, ale teď jako prostě poslední 20 minut bylo tohle. Takže je to takový jednotvárný, jo. Já doufám, až potom prostě to, že jo, až u těch rakouských hranic zase to trošičku jako ta krajina bude zajímavější. Nevím, no, jsme mohli jet s tunelem, vyšlo by to na stejno. Malá noční bůrka prehrmela v nás, s farebnej tmy na mňa žmurka, zvonil nový hrias. Naštvaný na nás dvoch, rúdím sa tmou, máš ešte chvíľu náskok, skončím s tou hlas. Rýchle oči svetiel, těhla na pedál, bez seba žít nevím, nie, a toho som sa bál. Pádám, ja ťa nájdem, nájdem, uvidíš. Pádám, skryt sa nemáš nádej, to si pí. Takže přátelé, tohle je cel domok. A tady někudy by to mělo jet. Ale kudy? Sombadhej. Ale počkej, tamhle je napsáno Sev. Což... Jo, to bude ono, hele, na sedmičce. 13.40. Čiže oni tady mají dva ty, dva systémy. A vlastně tady je MAV a pak je tam ten Sev. Já vám o tom řeknu něco až toho, až později celé. Teďka se budu soustředit, abych přestoupil včas. Tady to můžete vidět za mnou, že jo, ten Sev, neboli německý Raperbahn,
společný podnik, jestli se nepletu, jako rakouských a maďarských železnic. Jo, vlastně tady v tom jako příhraničním regionu, oni operují vlaky a tak. Takový člověk by řekl jako pozůstatek starého dobrýho Rakouska-Uherska. Jo, takže vám vlastně teďka, že jo, Sombathely a pak ještě nahoře v Šoproni a tak. Tohle budou vlastně jako jejich část, kde oni ty vlaky provozují. Jsem na to zvědavej docela. Tak a hurá do Sombathely. 40 minut by to tam mělo trvat. Doufejme. Může přátelé, vítejte v Sombathely. Jestli vám to něco připomíná, vám to připomíná správně. Opravdu se tady to město jmenuje Sobota, nebo sobotní město, sobotní místo. Je to jednoduchý, že jo, protože oni sobotu se tady chovali, jako konali trhy. Tak podle toho se to tak jmenuje. Hele, já tu mám nějakých 35 minut, než mě to pojede do Šoproně. Se aspoň chvilku projdu, ať nečekám na nádraží. Jinak to, hele, ještě jedna věc tomu Sombathely. Jestli jako si myslíte, že se to plete, nevím, prostě s Rimavskou Sobotou a tak, tak se to neplete, že jo? Protože slovensky se tady to město řekne Kamenec. No, a jinak tohle to je vlastně jako nejstarší město v Maďarsku. Protože ho založili Římani a teď si jako fakt nedělám srandu, teďka nevím, jestli v roce 43 nebo 45 našeho letopočtu. No, takže tady je relativně jako dlouhá historie nějakého poměrně civilizovaného osídlení. A jinak tady není vlastně nic, no. Já bych rád řekl, že to tady žije, ale nevím. On je svátek, tak je všechno zavřený, no, stejně. Tak jsem tady obešel náměstí před nádražím, tady fakt cípnul pes. A tak já jsem tu blbě žil, já jsem v sobotě v neděli, no. To, jako to je jasný, že to bude všelijaký. A na nádraží snad byly nějaký obchůdky. Tak asi tam něco koupím. Mám hlad docela, ten jako hot dog mě moc jako nenasytil. Tyba, tohle to je peklo. Oni tady mají automat na energy drinky a plný vole pekla. Ani jeden Red Bull. Tohle ano, to je peklo. To je správně nazvaný. Hele, tady Indulovo natok. Jo. Semej Bük Löwe Šoproň. Nástupiště číslo 2. Dobrá zpráva, neumřu hlady. Našel jsem pekárnu. Koukal jsem si, co jsem potřeboval. Slyšel mě tam nějaký starý děda. Říkal, že mluvím maďarsky jak Slovák. Tak nevím, jestli to byla pochvala, nebo jako, jestli mě chtěl vynadat. Tak jako evidentně tady to je jako takový trošičku drsnější kraj, jsem zjistil. Protože to, už je před tím nádražím, tam jako těch počet těch somráků, hlavně jako svetovaných prostě opilých lidí byl vyšší než, já nevím, v jiných městech. Každopádně to, tamhle zrovna kousek jede ten, odjíždí jako courák do Budapešti. No hele, šla tam taková parta těch a byli je taky, buď byli svetovaný, nebo prostě opilí, nebo obojí. Jo, už tamhle prostě v podchodu tam začali mlátit do věcí a tak. Jo, jako opravdu, jak bych to řekl, hele, kolem těch rumunských hranic, tam to nikdy bylo nepříjemný, ale jako nebylo to tak, že by se člověk jako vyloženě bál. Tady bylo poprvé prostě za bílýho dne, vole, v Sombathely, kde jako fakt jsem, tyjo, radši dělal, že nejsem, a mizel jsem někam úplně jinam. Protože jo, prostě, že jo, tam dělali bordel, pak vyšli tady prostě ještě jako na nástupišti se něco řešilo a tak. Ale koukal jsem místní, hele, absolutně nikdo nehnul brvou, jako koukal jako asi jako běžný stav denní. Takže to budu celkem rád, až odsaď vypadnu, jako nejsem asi na tady ten kraj stavěný moc. Tohle by snad měl být náš vlak? Hele, já se v tom nevyznám, jsou to tady to ty štádlery, ty nový jednotky nebo ne? No je tam napsáno Šoproň, takže to bude Šoproň.
A ne, oni říkal, někdo říkal, že tady to mají jako, no jasně, Stadler, hele. Kdo to říkal? Já jsem to říkal. Super. No ale tohle už je jinde úplně. On štiv super. A tak jsem to přechválil. Jsme se rozjeli a zase zastavili. No ale mám dobrou zprávu a mám špatnou zprávu. Ta dobrá zpráva je, že prostě tenhle moderní vlak, to je nářez. No, tichý, rychlý, prostě super. Ta špatná zpráva je, že to za oknem vypadá furt takhle, že? No. Takže, ale tak zase aspoň tam budu rychlejc tady tímti, že to bude rychlejc za mnou tohle. Mají celkem slušnej ten informační systém. Ukazuje, že zastávky a tak. V tom předchozím vlaku, hele, minimálně prvních, já nevím, 20 minut cesty, tam postili blbej tejí, blbý zastávky. Takže to vypadalo tak, že jako půlka lidí byla lehce vyděšená, nebo takhle ty, co to znali, věděli, kam se jede, nebyli, že? A kdyby to někdo neznal, tak by to prostě koukal, byla tam úplně jiná linka. Pak to nějak opravili a bylo to v pohodě. No. Ale jako, hele, prostě moderní vlak. Kouzlo to nemá, ale je to rychlý, je to pohodlný, je to tichý. Blížíme do Šoproně. Najednou z ničeho nic se změnila krajina, v podstatě jako na rakouskou. Dálnice, všechno možný. No. A tak my vlastně tam už budeme, když si člověk představí takový jako hrobnostanej trojúhelník. Vídeň, Bratislava, tak jako na vrcholek to Maďarsku je právě jako Šoproň. No dobře, přátelé, takže Šoproň. Já se musím podívat, odkud mě jede další vlak. Že tady mám to jako půl hoďku na přestup. A už konečně poslední vláček, pokud se teda něco jako zásadním způsobem nepokazí. A měl bych se, že jo, děr, tata Báňa, vrátit zpátky do Budapešti. Ale už to fakt mám tak jako akorát. Ale podle všeho by to mělo být tohle. Rádr City. Jo, to je jako jejich verze Intercity, jo. No. Jsem na to zvědavý. To je, jestli tam budou kupé, tak se z toho poseru. Taky, že jo. No, prosím pěkně to. A poslední trasu jsem vychytal ten nejdeblnější vlak. Povinně místenkové, jo. Nedalo se vybrat místo. A tohle je jako jednička, jo. Ty vole. Ach jo. Hlavně, že tu je televize. Místo úplně na hovno. No. Je by šlo aspoň vybrat, jestli se člověk prostě sednou k oknu, nebo tak. Absolutně nejde. Prostě ty vole, mi to neumějí, no. Přátelé, mám fantastické zprávy. Jsem v Budapešti, budapeštské léty. Tímto fantastické zprávy končí. Já se omlouvám, že jsem nemohl natáčet, ale vysvětlím proč. A jak bych řekl, snad vám to i zkusím trochu vynahradit. No hele, jak bych to popsal, ty vole, save my ass, jako. Fakt ze všech těch jízd, co jsem měl, to byla nejhorší jízda. Protože oni tady ten vlak, jo, udělali tak, že jo, to je kombinovaný vůz první a druhý třídy. Jenže v těch kupách té první třídy, já mám pocit, že oni jsou stejně velký jako ty druhý. Protože oni tam dali jako obrovský sedačky a pak tam bylo tak jako 20 cm místa na nohy. To znamená, že ve chvíli, kdy jako, že jo, se tam posadilo do toho kupé víc lidí, což to kupé bylo narvaný od začátku, že jo.
tak tam se vlastně nedalo co udělat s nohama. Takže po, já nevím, 20 minutách už tam prostě všichni umírali, teďka tam prostě jako se snažili nějak jako protáhnout a tak. Nešlo to, no. Hele, ta lokomotiva snad asi tak jako pozitivní. Jo, to 160, dejme tomu, no. Každopádně zpátky na tohleto. Hele, oni ten vagón udělali z nějakého železobetonu asi. Protože tam absolutně není signál. Což znamenalo, mimochodem, že jako mobilní internet ne. A říkají všichni, jo, super, je tam Wi-Fi. Wi-Fi nám taky přestala fungovat asi po 20 minutách, 25. No, takže 2,5 hodiny prostě jako docela velkým peklu. Jo, nevím, jako... Nejsem toho velký fanoušek. To musím opatrně, aby tady... Jestli někdo to mluví, rozumí česky z personálu, tak bych nedostal po hubě. To jo, ale tohle fakt ne. Přátelé, jako tuto slepou uličku opravdu nikdy více. Přátelé, jdu se ubytovat a jdu se projet metrem. Ne, nikoliv nutně v tomto pořadí ovšem. Dobře, moc jsem se neprojel jednu stanici. Abych nemusel chodit pěšky tady po té ulici. Jo, a už nám jede tramvaj, super. Jedna věc, co mě jako na Budapešti fakt vadí, je to, že jak je státní svátek, tak tady nejsou skoro žádný večerky. Tady není nic otevřenýho. Takže, jako trouba, jsem zase skončil, ty vole, u McDonalda. Jenže, a dobrá zpráva je, že u tady toho McDonalda mají normálně Red Bull. Jsem si tam naklikal kmeníčku ještě jako pár plakovek Red Bull, což je přijatelný. Hele, teďka jsem na ulici Váči, ale není to ta ulice Váči, o který zpívá Korn, že je to ta ulice Váči. Je to jiná úplně ulice Váči, jak se mě správně řekli. Takže omlouvám se, že jsem vás minule tady na tomhle místě mystifikoval. Jo, tohle je úplně jiná ulice Váči, než ta, o který jsem si myslel, že to je. Jo. A já jako přiznám se, já nevím, jestli jsem si tady zarezervoval hotel nebo ne. Myslím, že jo. Ale já mám těch rezervaček už cestovatelských tolik, že než to dohledám, tak já tam přijdu, dám jim pas a buď to najdou, nebo to nenajdou. Ne, bá, to je hustý, hele. Já jsem štamgast normálně. Mě dali stejný pokoj jako minule. Myslím, že ale opatrovejš. Jo, opatro nebo o dvě patra vejš, pokud se nepletu. Ty vole, tamhle, hele. Sledujte to. Do Budapešti dorazila technika. Přátelé, já vám přeju dobré jitro z Maďarska. Budapešť, to krátce před 7 ráno. A jako vždycky, já jsem to sice jako úspěšně dokončil to kolečko včera, ale dneska se musím vrátit domů. Že to taky zkusím pojmout nějak zajímavě. Jenže blbý je, že mě už jako ty zajímavé cesty odsaď docházejí. No. Ale něco zkusíme ještě. Ty vole, co to je český vlak. Tímhle nepojedu teda, jo, jako. Tímhle bohužel ne. Neposunovat s vozem. Já tak jako nakoukávám dovnitř. To je nejhorší, hele. V těchto těch normálně kupátkách druhý třídy českých je víc místa, než v tom kupé, vole, první třídy toho Sevu Rábrba, no. Já jsem ještě furt nasranej na ně, jako to byla opravdu jako jedna z nejhorších cest vlakem, co jsem kdy zažil. Jo, samozřejmě, jako nebyla to humusárna, ale prostě člověk čeká jako hezkou jedničku, kde si odpočine. A je tam fakt jak sardinka, prostě naprosto nevyhovujícím vlaku. Teďka koukám, že prostě česká dvojka je lepší. To je. Tak jo. Hele, já se jdu podívat, co tady jezdí, odkaď kam, a něco vymyslíme. Seger to nás nikam nedostane. Vác, Ceglet, Sob, Lajos, Miše, to... Hele, 7.21, Estergo. Tím bychom se mohli někam přiblížit. Přesto to je Piliš Verešvár, Piliš Čaba. Já doufám, že to jede přes Piliš Zentálek, to je...
moje oblíbený jako Piliš město, ale respektive spíš Piliš vesnice. Jo, tak jo, ale 7.21 a v Estergom neboli Ostřihomi zjistíme, co dál. No. Do Mukačeva nepojedu, do Mordoru, ne, Monoru taky ne, přes Feriheď. Hele, Praha 286. Jako proč ne, ale ono to jede přes Brno, tak to radši ne, ty vole. Jo. Dáme si něco dobrodružnějšího, no. Oni tady zas to má jenom jeden otevřený stánek, ale tak jsem si koupil něco, čemu se říká pudikáš sandwich. Tak uvidíme, snad to bude dobrý. Jeba. No hele, jedna tady z těch, ještě tady není do Estergomu, já myslím, že to pojede z jedničky nebo z dvojky tamhle. Ale tak už to přijelo. Když třeba Estergom. Jo. Tohle může být, to je prostě hezká jednotka. Pijeme fernet cez internet a lesknou se nám monitory. Jde stále dopredu, ako na uliciach davy. Napojení jsme na obvody a z toho sa nám zväčšujú hlavy. Stále rastú, sú ako melóny, a tak si dáme poriadne do tlamy. Pijeme verne cez internet a lesknú sa nám monitory. Pijeme verne cez sednu na druhou stranu, protože teďka jsme tě byli švére šváru a jak projíždíme tím pohledem Piliš, tak jako jsou naprosto krásný výhledy do kraje. Hele na to. Jako tohle je fakt dobrý. Navíc je dobrý, že tohle je opravdu jako nově, já nevím, zrekonstruovaná nebo postavená, prostě ta trať je funglovka. Takže i když se klikatí tady tím pohořím, tak je to vlastně jako velice příjemný. Jo, nedrncá to, je to na pohodu. Ta nová jednotka prostě v tom hezky jako no, svižně to ucejpá. Kdyby takhle vypadala celá ta cesta po Maďarsku, tak bych se vůbec nezlobil. A protože tady je furt na co koukat, ale to, jako sami jste viděli, že to tak prostě není. A tak když se na ty dívám tady na ty kopce, tak mi totiž napadla jedna věc. Že jo, spousta lidí si stěžuje, že ten Balaton je mělký. A že je Maďarsko placatý. Takže, jo, kdyby se udělal projekt, že by se prostě jako Balaton vyhloubil, a nevím, aby prostě místo těch 2-3 metrů měl, já nevím, kilometr, tak podle mě by se jako z toho vytěženého materiálu dali postavy docela slušný jako hory okolo. Uvidíme, třeba se toho jednou jako dočkáme. Sice asi ty potřebné vybavení a energie by byla stejná jako, já nevím, terraformovat Mars, ale jako v zásadě proč ne. No, ale zatím je vidět, že to funguje spíš opačně. No. Nebyla nějaká těžba něčeho, takže oni spíš jako ty hory si postupně zarovnávají. Si nezastaví, jsme inteligentné kravy, šťastie sa asi neunaví a z toho sa nám zväčšujú hlavy. Stále rastú, sú ako melóny a tak si dáme poriadne do tlamy. Pijeme fernet cez internet a lesknú sa nám monitory. Pijeme fernet cez internet. Plávame v ňom
dámy a pánové, prosím pěkně, Estergom. Dál už to nevede. Tady už kola je končí. Mě fascinuje, jak jako tady je velký nádraží, přitom vlastně odsaď tady skoro nic nejezdí. Ale pěkný velký. Dobrý, dál musím pěšky, bohužel. Jako jedinou věc, kterou tady nevychytali, je bohužel to, že to nádraží je pekelně daleko od centra města. Nevím, co jim bránilo ještě dva kiláky ty koleje protáhnout. No. Můžu jet s nějakou tady jako MHD, anebo můžu jít pěšky, půjdu pěšky. Já teďka při této dlouhé cestě mám v zásadě možnost nějak zhodnotit ty uplynulý tři dny. Jako popravdě řečeno, myslel jsem, že to bude složitější obkroužit to Maďarsko. Jo, ale za A oni ty vlaky zas tak velký zpoždění nemají. A ty návaznosti a tak tam jsou docela dobře udělaný, jo. Buď na sebe čekají, nebo je tam dostatečně jako dlouhá vata. Takže jako logisticky to nebylo zas tak nic složitýho. Jo, popravdě řečeno třeba, když jsem to zkoušel, jo, v obě tehdy prostě Česko, tak tam byl docela velký problém, jo. Tam to bylo opravdu se stresem, tady to bylo spíš na pohodu. No, znamená to, že byste to měli dělat? No, určitě ne, nedělejte to. Jestli jako chcete si něco podobného vyzkoušet, tak si někde půjčte traktor, ale postavte ho na pole a nechte ho jezdit. Ale tři dny do kolečka po poli. Jo, posaďte se tam a já nevím. Jednou za čas prostě si tam dejte ceduly s nějakým názvem nějakého města. Jo. Protože jako opravdu ta deprese z toho, že není na co se koukat. Jo, to byla docela šílená. Jo. Ano, dobře, když je člověk v nějakém jako městečku nebo městě, je to tam hezký, jo, takový příjemný, ale to já nevím, no. Jako, je to podle mě jako jedna, vizuálně, jako krajinově, jedna z nejdůvnějších zemí na světě. Jo, ale zase, hele, dokázali jsme v praxi, že to jde. A někdo ty slepý uličky prostě prošlapat musí. Hele, ale musí se jim to nechat, že to tu mají hezký Maďaři. Jo. Takový sympatický. Hele, já se jdu ještě toho podívat trošku dál do centra. Mám ještě něco málo času. Přátelé, mám pro vás dobrou zprávu, mám pro vás špatnou zprávu. Dobrá zpráva je, že tamhle je na kopci taková jako krásná věc, je to katedrála nebo co to je. Tamhle je taky nějaká, vypadá skoro jako pevnost nebo něco. Špatná zpráva je, že tam nepůjdu. Protože to je do kopce a já jsem si za tu dobu vlastně odvyk chodit do kopce. Takže sorry. Dneska chodím v zásadě jenom po rovině. No. Hele, jako vždy, vy se můžete podívat ve svém volném čase. A já se vydám trochu dál. Že teďka se vrátím a musím křižovat se doprava. A když vidím tady ty různý ramena toho Dunaje a tak, mě už to zaujalo i na tom Balatonu. Mě by zajímalo, jak nákladný je tady mít prostě nějakou loď, nějakou jachtičku a prostě tady si jezdit, to by podle mě nemuselo být vůbec špatný. Jo, aha, oni tu mají akvapark a podle té fronty u vchodu předpokládám, že akvapark odevírá v 9. Všichni tyhle lidi tu jsou na otvíračku. No, podle toho, co je tamhle v dálce, už asi všichni víte, kolik uhodilo. Pondělí ráno, a v pondělí ráno je taková tradice, že já chodím po mostech přes Dunaj. Takže si to dáme ještě jednou. Mají tady hezkou ceduli. A kdo ví. Jak to vypadá, on tam zase bude asi foukat šílený vítr. Tak já se omlouvám. Ale na hladině Dunaje je dneska klid. To je tamhle výletní loď nějaká pluje. Mě baví, že vlastně všechny ty mosty přes ten Dunaj vypadají úplně stejně. Prostě nějaká konstrukce z travers. Co se bude prostě klepat, jo. Ach jo. Každopádně tenhle výhled je geniální.
To jako to je za všechny prachy tohle, sledujte to. To je krása. A z pochopitelných důvodů nechodím k tomu... Teda takhle, aby se to ještě viděli, nechodím k tomu zábradlí, že jo? Protože mám příšernou závrať a strach. Ale jako dost dobrý. Dost dobrý. Jo, já si myslím, že tohle to jako z těch jako dunajských výhledů je asi ten nejlepší. A dneska teda bez srandiček, no. Tak. Hele, podívejte se na to. Jo, to je zatím cedule, ještě ta čára je o trošičku dál. Jo, ta čára tamhle je až ta červená. Tak byla. Hele, teď vám ukážu jednu takovou zeměpisnou zajímavost. Jo. Jdu v Maďarsku a jdu na Slovensku. To je co? To je super. Ale z té slovenské strany je to ještě lepší, jo, tenhle pohled. A ono už je tam sluníčko teďka, takže jako fakt jako super tohle. Hodně, hodně dobrý. Jo. A turistická, to oni tam mají jacuzzi vepředu. A důchodcům se moc choupat nechce. Tamhle všichni teďka koukají a tamhle pan průvodce jim vysvětluje, na co mají všichni koukat. Dobrá, přátelé. Takže... Štúrovo. Tady je dobrý, že tady vlastně dneska není státní svátek. A je to vidět, prostě kolem mě je život. Což znamená, že jdu najít hlavnu a dám si nějak k snídani. Jo, tohle to je sympatický, tady už to žije prostě. Většinou teda maďarskýma turistama, přiznejme si. Jo, ale hele, po 9. ráno a už prostě lidi. No. Si myslím, že pak třeba večer odpoledne to tady musí být hodně dobrý. Jo. Jako to, já jsem čekal, že když se řekne Štúrov, ale že to bude prostě nějaký dozvaliny. Tohle je fakt pěkný. Přátelé, naprostá rarita. Ale projel jsem celý Maďarsko. Teď to můžu krásně říct, projel jsem celý Maďarsko a nikde neměli langoše. Přejdu hned hele ve Štúrovu, za mnou mama langoš, fantastický langoš, obrovský, obrovský, jako děkuju, klobouček, tleskám a super. Jo, ale on je fakt hodně dobrý. Já teď asi nevypadám moc reprezentativně, mně je to jedno. To ne, ale čerstvě udělaný. To jo, já musím říct, já mám z jedné věci hrozně velkou radost, že v tom Maďarsku tam se dalo fungovat. Jo, ale nemohl se člověk pouštět do žádných větších akcí. Tady, jak najednou člověku rozumě, jak se člověk prostě domluví občas, tak to, tak jo, najednou se prostě celý ten svět otevře. Já bych to zase srovnal nejvíc s tím Japonskem, jo. Já vždycky, když jsem říkal, tak do Japonska se nejvíc vyplatí jezdit tak, když tam má člověk nějaký místní kontakt. Protože jako turista bez znalostí kontextu a s nějakým jako Google Translate, jo, je tam člověk naprosto ztracený. A to Maďarsko je něco podobného. No, tímto ovšem jako výčet pozitivních zpráv končí. Protože, že jo, ono je to většinou tak, že když jsou dvě města blízko u sebe, tak spolu soupeřej. Kdo má větší akvapark, jo, kdo má, já nevím, lepší hospodu a tak. No a bohužel Štúrovo a Esztergom soupeřej v tom, kdo má nádraží dál od centra. A jakoby na neštěstí Štúrovo v tomhletom opravdu jako vyhrálo zásadním způsobem. Takže minimálně půl hodiny tímhletím směrem na nádraží. Co? No prej tady jezdí zase něco jako ve smyslu MHD. Tady dokonce na to lidi čekaj. Otázka je, kdy to tam přijede. Ale ty vole, já jsem úplně někde za městem. Prosím vás, přátelé. Já vůbec nevím, jestli jdu správně. Takže, jestli se tady někde objeví cedule Šamorín, tak jsem to asi přešel. No. Každopádně tohle přesně dělá Ryanair s těma různýma letištěma. Jo, že... Vždycky letiště, já nevím, 100-120 kiláků od nějakého města. Prostě suverénně řeknu prostě to. Jak se to jmenuje, takový ten Frankfurt Hahn, ne? Nebo něco takového. To je takový ten klasický ten příklad. Přátelé, já jsem to našel. Železniční stanice. Ale fakt to byla jako neskutečná štreka, ale neskutečná. Jako, tohle je opravdu prostě... Tohle je případ.
No, hele, jak bych to řekl, já jsem vás chtěl původně vzít tady tím osobákem do Newcastle, čiže Nových zámků, ale nakonec to vidím tak, že se na to vykašlu a vezmu si ECčko do Bratislavy. Mám dvě zprávy. Ta dobrá je, že ten vlak snad za hodinu 20 by měl dorazit odsaď do Bratislavy. Což je fajn, protože bych teoreticky v Bratislavě ještě mohl stihnout oběd. Ta špatná zpráva je, že ten vlak jede z Budapešti. To znamená, že jsem kretén a mohl jsem na ten vlak nastoupit v Budapešti a mohl jsem spát o 2 hodiny díl. Hoďku, v tomhle to může být, ne? Já trošku nechápu ty slovenský vagóny velkoprostorový. Že mají vlastně všechno dělané ze stolečka. Podle mě, kdyby dali víc těch sedaček za sebe a to... Jo, protože je to přece jenom nepříjemný, jak je to proti sobě. Tak jo, furt stejně, když jako seděli to proti sobě, tak jako tam není dost místa na nohy. Že to naopak za sebou se dá využít ten prostor pod tou sedačkou. Tak Štúrovo necháváme za sebou. Hurá. Do Bratislavy. A nevím, jestli se mě chce natáčet, to já si budu spát chvíli. Třeba laminátky tady. Vysoké promile, a keď si abstinent, tak si na omile, aj tak ti namerám vysoké promile. Přátelé, Bratislava, hlavní stanice. Je krásně vidět, že jsme prostě zase v jiném světě, jo. Protože na tom kousíčku ze Štúrova do Bratislavy jsme chytli skoro 20 minut zpoždění. Což je v podstatě víc, než já jsem nabral za ty 3 dny za celou dobu prostě v Maďarsku. Hustý. Hustý, jo. Já když tu bloudím tuhle podchodu, tak si připadám jak v tom vtipu, že? Tak jsou dva v hospodě a ten jeden říká tomu druhému, hele, víš, kde mají nejdebilnější hlavní nádraží na světě? A od vedlejšího stolu se ozve, ale pesničky máme najkrajší. Tyjo. Ale tohle je fakt ostuda, jako. To jo, musím říct, některé ty stavby Bratislavě jsou jako hodně velký bizár. Kostel svatýho Šmouly, jo. Přátelé, takže jedu v nastavené tradici. Ve Štúrovu jsem si dal langoše a v bratislavském měšťanském pivovaru, to je skvělá restaurace, jsem si dal Segedín. Podám to s tím Segedínem, já mám kamaráda, on je ze Segedu. A tam nic takového jako Segedín neznaj. Když jsem mu to říkal, jak na tím kroutil hlavou, říká, co to je pro boha. Jako, říká, hele, Seged je slavný, prostě kuchyní, ano, ale protože se tam jedí ryby. Jo. Takže se smál, že jako říkáme Segedín něčemu, co oni absolutně neznají. Hele, ale oni to skvěle, já se jdu do toho pustit. Vy si taky dejte něco k jídlu, ať nezávidíte. Jeba, sluníčko Bratislavy. No. No a teďka už nezbývá než šít na letiště, no. Ach jo. To bude dálka zase. Tyjo. Přátelé, mám v zásadě 2 možnosti. Buď tady sednu na električku, což je něco jako tramvaj, ale jezdí to po Bratislavě. A nebo půjdu pěšky a dojdu ty vole k autobusu, co jezdí na letiště. A
teď jako baboráč, tyjo. A ono to letí až v 5, teďka jsou 2. Ani nejsou 2. Že já se možná projdu ještě po městě trošku. Tak už asi 15 minut jdu skrz Bratislavu. Jo, já jsem tady vlastně vždycky byl jenom na návštěvě, takže jsem tady jako nikdy dobře to nemusel fungovat. Ale a když to tady vidím, asi já jsem podobně to mám z Plzní, jo. Já jsem v Plzní byl asi milionkrát, vždycky jsem buď jenom projížděl nebo zastavoval, tam přestupoval. Jo. Takže já si prostě představuju, že jako Bratislava, jo, pro mě vypadá jak Plzeň. Takže jestli jste někdo z Plzně, tak jako mě můžete říct, jestli to vypadá jako vaše domovina nebo ne. To je jedno, se tady stejně to musí nechat, ty Slovenky jsou pěkný holky. Žít s něma nechcete, ale jako jsou fakt pěkný. Přátelé, já už toho mám jako akorát, teďka koukám tady. 61 letisko airport za 4 minuty. Že já asi přesednu na autobus a odjedu na letisko. Letisko, konečná. Já jsem tady minule, když jsem tady zastavil, že jo, použil takovou tu hlášku, měli horký žestý, že na jedné desce. Jo, palte všetci do piče. A nějaká paní divačka ze Slovenska se hrozně pohoršila, že to jsem si mohl odpustit. Jsem se jí snažil vysvětlit, že jako to je naopak, že jako odhláška na slovenskou kulturu. A obávám se, že to nepochopila, stejně rozezlená, tak tímto se jí omlouvám. A já nevím, tak jako třeba neposlouchala tenhle hudební styl, že jo, tak poslouchá jiný hudební styl, tak můžu říct, tak speciálně pro vás, paní, čo ti jebe? Tak. Kam to letí? Skopje, Luton, Bergamo a Dublin 17.50, to jsem já, letí to. Počkej, nemělo to být 17.20, ty vole? To je jedno. Jsem se naučil krásné slovenské slovo, ale o ně skore ne. Naše letadlo je 30 minut, o ně skore ne. Chvíli ještě tady budu čekat. Takže problém je následující. Že tady ten náš spožděný ten. Takže problém je, že zároveň tady z toho malinkatýho prostoru, jo, měl odlítat před chvílí Londýn Luton. Jo, a ten Londýn Luton je spožděný tak, že bude odlítat ty letadla stejně. Jinými slovy, jako tady je to předspaný teďka. Přátelé, něco po 9. večer, jsem v Dublinu. Hele, výlet to byl zajímavý, jak říkám, fakt nelituju, ale byla to kravina. Ale zase už vím, jak vypadá Maďarsko. Tak jo. Hele, díky za pozornost, díky za přízeň. Příště si dáme zase něco úplně jiného. A než se rozloučíme, prosím vás, jedno to pravidlo. Já vím, že všichni teďka, a jeď tamhle, ne, prosím vás, fakt. Když mě budete říkat, kam mám jet, co mám zkoušet, mě to naštve. Jo, takže jestli mě fakt chcete udělat radost, tak to neříkejte, já budu rád. A budu mít pak energii a nápady zase něco natáčet, prostě. Ale díky za všechno, díky za pozornost a na viděnou.